Zdravím milovníky a milovnice westernů. Tady Hlavster, vítám vás u dalšího dílu mojí Let's Play série ze hry Desperados 3. Tak v minulým díle jsme podnikli výlet k mostu Eagle Falls a s Cooperovou malou partičkou jsme ho vyhodili do luftu. Zabralo to teda v dost času a to jsem to video ještě prostřihával. Ale holt někdy se prostě nedaří. No a hlavně nejsem v těch strategiích tolik kovaný. Od komando si tohle moje asi první, co hraju pořádně. A nic. Tak co nás čeká dnes? Takže, co tu máme? Mise One Good Shot, jeden dobrý výstřel. Takže zpátky ve vzpomínkách minulosti. Mladý John Cooper čeká, až se jeho otec vrátí. Jo, takže to vypadá na flashback do toho Diablova kanionu, myslím, kde lovili Franka a zřejmě se jim to asi nepovedlo, protože Frank byl i v současné violince byl furt naživu. No, tak nezbývá, než se do toho pustit a zjistíme, co se tam přesně stalo. A ještě než budeme pokračovat, tak budu rád, když hodíte na video like, budete video sdílet. A pokud se vám líbí moje tvorba, chtěli byste mě podpořit a sledovat aktuální videa, tak hoďte na kanál odběr a zvoneček, ať vám nic neuteče. A teď jdeme na to. Ajaj. Výstřel a dlouhej kabát. To nevěstí nic dobrýho. A sakra, to je pořádná banda. I gotta get to Pa. You couldn't have come alone. Spread out and watch the bridge. Nobody crosses it. Jo, takže tam potom teď vyběhla nějaká velká hlídka a budu sledovat most, takže si musíme dávat bacha. Se dívá tenhle sem. Jo, že jediná možnost, kam se můžu schovat, je tady do toho křoví. Tak ho nem, pojď rychle. Pojď malej Cooper, hop. No way I can take them up close. I gotta try and throw the knife. Jo, můžeš hodit nůž, jenže pak to musíš samozřejmě dojít sebrat. Sakra, tenhle by nás mohl vidět. Ne. Je moc daleko. Schováme se sem. Jo, je jich pořádně moc. Kolem tohohle jen tak neprojdem. Když bychom na něj zaútočili odsaď ze zhora. Tyhle by se ho nevšimli. Dobrá. Tudy se dál projít nedá, to ani nemá cenu. Zkusíme to, dostaneme ho. Pojď sem. Dobrý, asi se ho nikdo nevšimne. Jo, ten se teď vrací a neměl by ho vidět, doufám. Tak ho jdem nahoru. Uvidíme, jestli to projde. Třeba jen tu kudlu. Vlezeme na střechu, ale to asi neskočíme. No. Hmm.
Vidíme, když skočíme sem, jestli nás uvidí. Zase, že ne? Sure thing. Ne, sem. Sem skoč, tady by nás neměl vidět. Teď radši nevím, že tenhle by nás zaručeně viděl. Tak sakra. Jdeme kousek blíž. It's now or never. Eyes on target. What a fucking mess. One fake coin coming up. Huh? Sure. I can do it. Right. Sorry about that. Rychle, honem. Got him. Padej dolů, trochu se proletíš. I'm gonna miss, poor fucker. Tak kam se dívají tyhle ty? Sem. You think you saw the guy before it happened? Don't make much difference now. Víš, že tohle to sleduje, musíme nějak odlákat. Sakra, Pončo to sleduje hodně. Stanem se sem. If so, they're probably long gone. Still got plenty left. A když ho odlákáme, tak se můžeme proplížit do křoví, než by nás ten Pončo viděl. Need some change? There was something I got. A do prdele. Tak to ne. Leave it to me. Still got plenty left. What a fucking mess. Frank's gonna make him pay. Už to hodím na tohle, ten se otočí a sejme mě. Musíme jsme to hodili jenom na tohle, aby se otočil tenhle ten. Need some change? You hear that? Sure thing. Glad I picked up these. 15 paces. Sakra, normálně. Fucking Jenkins. Damn shame. I can do this. I'm gonna miss, poor fucker. One fake coin coming up. Sledíme sem, tak se otočí rovno na nás. Tohle ten vidí sem do háje. Glad I picked up these. You think you saw the guy before it happened? Oh my, there was something. Sure, let's go. A do prdele. Sakra. Když se proplížíme sem. What a fucking mess. Plenty left. Frank's gonna make him pay. Come on, turn around. Rychle. Right. Dobrý, tak tohle se povedlo. Fucking Jenkins. Damn shame. Víš, že se dívá přímo na nás, takže by nás mohl vidět. A Pončo tam by nás viděl určitě. A zase oni nedohlídnou na Ponča, což je dobrý. Tak to s vámi zkusíme. Sakra, daleko. Ale. Heads or tails. Not worth my time. Sure. Rychle honem. Dobrý, máme ho. Jo, musíme se dostat sem nahoru. Protože tady to neprojde.
tenhle ten vidí na bránu. A jsou tady minimálně ještě další tři. Jo, a tudy to vyšplhat nejde, takže musíme tudy. Dobře. Tohle je tady dobrý, že vidí na bránu a ne sem. Dobrý, neviděl nás. Tak potichu. Must be in there, but there's no way I'll get through that gate. I gotta find another way. Přesně tak. Nejlíp buď tudy. Jo, kruhovej hřbitov, ty. A sakra, už mají... O, kůpru vtáta ještě naživo, ale pěkně mu dávají do těla. Tak se k němu musíme rychle dostat. Jo, tou bránou to nejde. Ne. Ne. No, ale tady nějaký přechod. Musíme se dostat určitě sem. Jenže jak? No, tudy to nepůjde, ale projdeme to tudy. Tady se válí nějaký mrtvoli, tak pojď, Coopere. Sakra, ten to na něj vidí. A ten nás se nevidí, i když se schováme sem, tak nás neuvidí. Tenhle vidí na celou bránu. Ten je úplně na celou bránu i sem. Že tohle bychom měli zlikvidovat jako prvního. Jo, tenhle by nás měl vidět, když polezeme nahoru. Tak vypadni. Rychle honem. Sakra. Honem rychle dovnitř. Vylezeme nahoru. Tohle ponča se nestačíme. Tak mohli bychom sejmout kudlu a pak si pro tu kudlu bude muset dojít. Tady určitě nepůjdu. Tady je jeden pončo. Tenhle se na ní kouká. Tady určitě nebudeme skákat. Zem tudy. Jo, pončo sem nevidí. A tady je slepej bod, takže půjdeme tudy. Now or never. I'll get it done. Tohle bychom dostali, ale pak ho uvidí tenhle ten.
tenhle zase nevidí na tohle. Zato tenhle by ho mohl vidět. Tenhle by ho zahlídnul, určitě. Mužky, jo? Sure. I can do it. Tak co zkuste tohle, ale to nás asi dostanou. Rychle sem. Sakra, jim potřebujeme tu kudlu. Tak co vyjde to? A spíš přivolají posily. Ten pončo se nehne. To jsme se mohli někde schovat, ale spíš on by se nehnul, toho se musíme zbavit, jak nás uvidí. Glad I picked up these. No. Jo. Ne, tam ne. To zem jdu. Gunwoman, musíme to hodit sem, si zareaguje. Heads or tails. Sure thing. All right. Got it. Dobrý, máme kudlu. Co to tady postupně takhle vykrájet? Sakra, potřeba bych blíž. Jestli vylze ještě na uvidí mě. Tak uvidíme. Tak sválně. A sakra. Tak pončo vypadnul, jo? Tyjo. Dobrý. Zatím nikoho dalšího nepřivolali. Super. Jo, pončo vleze teďka nahoru. Dobrý. Jo, počkám, až jim opadne chlápku podezření. Podělu mladý Cooper. Now or never. Jo, tenhle ten nás nesmí vidět. Když půjdeme pomalu, vyhneme se tamhle tomu vzadu. Pomalu.
Tak paráda, máme zase kudlu zpátky. Moc daleko. Tenhle taky. A zkusíme, jestli na pončo bude platit ta kudla, i když je tam nahoře. Snad nespadne, tak schválně. Výborně, tak sniper jsme vyřadili. Zkusíme se ho trošku zbavit. Dobrý. Dobrý, tenhle ho neuvidí. Ne, tudy ne, sakra, musíme nahoru. Pomalu, pomalu, tak, dobrý. Hodíme ho sem dolu. Zbavíme se ho pořádně, hodíme ho dolu. Neboj, padej dolu. Leave it to me. Sure. No problem. Tak někdo další to asi nesleduje. Zdá se, že ne. Sakra, musíme blíž. To není dobré. Ajaj. No, počkat, můžeme to jít vlastně tudy. A dostaneme ho odsud. Tak ho nem. Schováme ho tady okřoví, šup. Tak jo. A jdeme se podívat, co je s Cooperovým tatíkem. Jo, kruhovej hřbitov, to je nic. This is your last chance. I came alone. Bullshit. Elliot. You killed my friend. Be sure to say hello to him in hell. Oh, pěkný zásah, Cooper. Johnny. A sakra. Leave him alone. Well, well. Now, who the hell are you? Name's John Cooper, and I'm gonna kill you. No, to nevím. Is that right? And how are you gonna do that? Just leave him out of this. To už asi neudělá. You know, in my time, first thing a father taught his son was how to fire a Colt. You bastard. One good shot, kid. That's all it takes. Come on, I ain't got all day. Jo, takže bude chtít, aby střílel.
Jasně, on se ho použije jako živej štít. Jestli náhodou Cooper toho nezastřelil vlastního taťku. Jasně, počíte do tří, pak ho ten druhý sejme. One. Two. I know, Johnny. Three. Tak kapitola 2, Maršál a čarodějnice. Jak pak to asi dopadlo s tatíkem? Takže přesun zase do současnosti. Hektore, ty se zase chlastal, že jo? Hrabě? Hrabě? All right. First things first. What the hell? Great prout. Ten to tam kropí. Jo, takže jsou blízko. Rosie. Good morning, miss. That was one hell of a night. Actually, I don't even remember how I got here. Or how we met. Těch flašek tam všude. You really don't remember anything, do you? I'm Rosie, the sheriff's wife. Tak to je průser. Bianca? What's wrong, darling? Lost something in the heat of the night. You mind if I just borrow sure. this? But only if you promise to return it. Okay, Hector. You can do this. Listen, I'm sorry, but, you know, I really have to, Bye, Hector. Bye. Šerifo, manželka asi pěkně náružila. Right, let's find the rest of the pack. And Bianca. No tak to vypadá, že zřejmě partíčka dorazila do Baton Rouge, nebo blízko, a zřejmě prokalili celou noc, která nezůstala bez následků. No tak něco se stalo s Cooperovým tatíkem, buď ho zastřelil Cooper sám, nebo trefil Franka, nebo ho Frank zastřelil. Ale jistý je, že Frank je neživu, Cooper teď taky, i když teď někam zmizel. No a Hector je zatím jediný z partičky, koho teď můžeme ovládat, takže budeme muset zbytek najít. Ten zbytek najdeme asi až příště, tady dnešní video končí. Děkuju vám všem, kdo toho zvládli sledovat až do konce, pokud se vám video líbilo, tak lajkujte, sdílejte, komentujte. A pokud se vám líbí moje tvorba, chtěli byste mě podpořit a sledovat aktuální videa, tak budu rád, když hodíte na kanál odběr a zvoneček, ať vám se neuteče. Od mikráku vás zdraví Hlavster. Díky za pozornost a naschledu dalšího videa.